Čau, kumňouky na zdraví lidi, zdraví vás i na deb a vítám vás opět u dalšího videa ze seriálu Moje komické příhody, díl 30. Jak jsem z díže udělala pastičku na vlky. Ale ještě než se pustím do té historky, která je tak čerstvá jako čerstvě upečený chleba, protože se to zrovna dneska před pár hodinama. Tak jenom tak má zase opět organizační věc, abyste když tak věděli. Nechtěla jsem to sice říkat teďko, ale asi to řeknu hned, abych na to potom náhodou nezapomněla. Je dost možný, že Jazzen 2020 u toho skončím v šestý části, protože zase já nevím, co si ten YouTube prostě vymyslel. Nějak zpřísně autorský práva. A teď je to přitom součástí hry přece. No to je jako debilita prostě. Tak to zkusím udělat to jako tak, že bych tam ty sonky prostě dávala postupně, každý zvlášť, a uvidíme, co nám to udělá, buď to vyjde nebo ne. Tak abyste počítali, že možná už Jazzen 2020 se na mém kanálu neobjeví vůbec. Jako říkám, zkoušela jsem to dvakrát, pořád mi to tam blokovali úplně. Jako vždycky to tam psalo, že jakože porušuji autorský práva, když je to přitom součástí hry. A vždycky mi to nějak povolili. Jazzen 2014, 2019, nějaký ty z toho Unlimited předtím, prostě ještě teďko donedávna to šlapalo. A pak to prostě takhle blbě udělali. Tak říkám, zkusím to, buď to jde, nebo ne. A teď už se k tomu vrhneme, jak se to vlastně celý stalo. Na praxích konkrétně se to stalo. No to jsme zrovna, jsme se s mojí kamarádkou Hankou ujmuli čištění díže. Což bylo ještě dobře, že jsme se toho tak ujali, že ano, taky. Jenomže pak došlo k takovému jakýmusi menšímu autodromu víceméně. Jo, už vidím, jak by to vypadalo, takový autodrom v díži, takový dížodrom. Jo, to se asi vlezete do díže a nějakým bydlem se budete odstrkávat. No, takhle ne. Tak jsme se nějak chtěli vyvinout s tou díží. Já říkám, to se fakt pobavíte jak pastička na vlky prostě. Pak jsem málem přejela teda pana mistra a říkám, ježiši, no to by dopadlo. Takový to, už vidím to, jak je to tam asi. Přejela pana mistra díží, to jde, ano, jde, málem jo. A pak já takhle, ne, nic, dobrý, takový to prostě. A pak jak jsem prostě tahala tu díži, nechtěla jsem, aby došlo k nějakým ufopá, abych takzvaně někoho přejela, tak jsem někoho stejně přejela. A to sebe. Nohu jsem takhle měla pod tím kolem, pod tý díže, úplně a pak zabila jsem jako vrk na měsíc a ještě zabíjel ne. Prostě jako kdybych se chytla do pasti jak nějaký vlk zkrátka, a pak co to bylo? Takový prostě pozdružené nohu zabití. Jako kdyby to čekal, že díž může zničilo mě způsobit jako pastička na myši, nebo na vlka, no spíš na vlka, když jsem tam zavila, on by zavil, kdyby chtěl, zavij brošku, zavila jsem pěkně, mi to přejelo nohu, takový antre prostě, no pořád lepší sebe, to já nevím, jaký by to bylo, bych prakticky přejela nohu panu mistrovi, to ale nevím, jak by se to ještě dál vyvrbilo. A zase, vždycky si říkám, díky, že se mi stále i takovýhle lapálie, už jenom takovýhle malý lapálie. Protože říkám jinak, by už tady zase ten 30. díl vůbec nemusel být. No, a nějak se moc koukám v opaku, že by to tady nemuselo být, tak abych se neopakoval ještě víc něčím jiným, to by bylo tak všechno, takže nazdar, uvidíme se zase příště.